sobotu 7. září se v areálu Chomutovského Kamencového jezera uskutečnil již druhý ročník festivalu sportu, kde se prezentovali na 30 lokálních sportovních klubů a týmů. Pro návštěvníky byl připraven program plný pohybu a také soutěže, při kterých si mohli na vlastní kůži vyzkoušet veškeré sporty. A tak dnes probíhá festival sportu tady na Kamencovém jezeře. Jak se vám tady dneska líbí? Tak pro mě to má dvě roviny, jednu organizátorskou, protože ta akce vlastně jde za městem a nějakým způsobem, já osobně jsem se na ní podílel už vlastně v tom prvním ročníku, tak z organizátorského pohledu samozřejmě bych si přál lepší počasí a pak ta druhá rovina návštěvnická, sám mám dvě malé děti, takže jsem rád, že ty sporty se účastní v takhle velkém počtu a že i to neúplně slunečný počasí vlastně neodradilo ty své stanoviště postavit a myslím, že je to perfektní. A co děti, líbí se jim tady? Tak tomu nejmladšímu ten spíš tak jako jenom tady pobíhá zatím, ale ještě starší dceři určitě zkouší teď tady někde stanoviště, takže myslím, že to určitě jako splní svůj účel. Proto to děláme, aby ty děti neseděly doma, jo? U počítačů hodně se o tom mluví, ale málo se proto dělá a tady vlastně na jednom místě rodiče dostanou na nabídku vlastně takřka všech sportů v Chomutově. Takže příští rok se můžeme na festival sportu těšit znovu? Já pevně doufám, že ano. Festivalu se účastnili také chomutovští maskoti. Mimo kozu Rózu a kozlíka Rozmarínka dětské návštěvníky dnem provázel také zbrusunový maskot týmu Florbal Chomutov, jehož jméno můžete pomoci vybírat i vy. Idea mít vlastního florbalového maskota vznikla už v roce 2015, kdy jsme měnili identitu, název, logo klubu. Chtěli jsme těmi postupnými kroky dojít až k tomu maskotovi, trvalo nám to trošku déle, nakonec ho představujeme letos. Ta myšlenka nebo ten tvůrce vznikl v reklamním studiu Trifor, kde připravili návrh a výroba potom probíhala během léta. Myslím si, že v jedné z velmi renomovaných firem a doufám, že ta kvalita bude vidět. Jedním z největších nedávných úspěchů pro chomutovský sport je letošní postup basketbalistek do nejvyšší tuzemské ženské soutěže. Jako pocity jsou výborný, protože konečně teď zase bude v Chomutově kvalitní basket. Jo, naposledy byl před 5 rokama mužská nejvyšší soutěž a teď jsme zase sem jakoby se dostali do té nejvyšší soutěže, ale v ženách. Jo, a já si myslím, že to bude dobrá reprezentace města a hlavně tady jakoby našeho basketbalu, co tady děláme. No tak my začínáme nejdřív turnajem, tady vlastně, kde máme pozvaný i německý tým z Halle, pak tady bude Slavie, Praha a my a to budeme vlastně rád takový turnaj pro 3 a to se samozřejmě všechny zvu a potom bude nová sezona nám začíná 27. a to jdeme taky ze Slavií, jo, a tam už vlastně na to přešlo na tvrdo, už bude vlastně ta soutěž. No, já myslím, že pocity jsou dobrý na to, že jsme nově složený tým, vlastně s holkama jsme se pořádně neznali, tak si myslím, že jsme si docela sedli a jsme docela dobrá parta a myslím si, že to bude dobrý. A čekali jste ten postup nebo to bylo překvapení? No, pro nás to vlastně bylo překvapení, my jsme to zjistili někdy na přelomu května, června, že vlastně budeme hrát tady v Chomutově, že bylo. A v ženské basketbalové lize jaké si kladete cíle? Já si myslím, že takový pěkný by bylo, byl postup do playoff, což si myslím, že je i reálný. Pro Live Signal TV Daniel Šedý.